Tak Dominiku, dneska si vystřelil vlastně bod v 91. minutě. Co jsi tam, jak jsi viděl tu situaci? Tak bylo to asi už ke konci, dostávali jsme se do breaků, nakopávali jsme tam míče. Vlastně Salim nějak dostal se to k Salimovi, Salim to dával dlouhý balon na Jirku, jenže já jsem si to vzal a zkusil jsem vystřelit a padlo to tam konečně už. No. Ty jsi teda protrhnul svoji smůlu střeleckou, ale celkově z pohledu kopaniny to není zase tak veselý, souhlasíš? To není, no. První poločas jsme tam měli hodně šancí, mohli jsme rád v klidu dva góly, mohli jsme být druhý poločas plně v klidu a aspoň, že to tam vpadlo, no, v té 90. minutě. No, tak já myslím, že dneska jsme předvedli asi nejlepší výkon na podzim, co se nám povedlo. Byli jsme oproti soupeři jasně lepší, agresivnější, důraznější. Z toho jsme si vypracovali šance, troufám si říct, i fotbalovější. Bohužel jsme šance neproměnili a jak to bejvá, soupeř se dostal vlastně do jednoho náznaku, to ani nebyla šance. Tam mě trefili a k naší obrovské smůle se to odrazilo přímo hráčovi na nohu, který jenom nastavil nohu a doklep to do brány. Ten míč ještě letěl mezi mnou a Šimonem stoperem, takže obrovská smůla pro nás, štěstí pro ně a naštěstí jsme urvali aspoň bodík, ale pak tam byla situace, vlastně, kdy byl přetažený dlouhý míč na naší polovinu. Já jsem tam vyběhl hlavičkou, jsem to odehrál před hráčem soupeře a druhý hráč soupeře z první zakončoval. Mě to letělo kolem ruky, já jsem jí tam nakonec nedal a kolem vlastně dalšího našeho obránce, takže to byla zase to letělo mezi náma a k našemu velkému štěstí to skončilo vlastně těsně vedle. Z toho jsme my vykopli balon dlouhej dopředu a z toho jsme dali gól, takže zase nedáš, dostaneš, prostě jsou nějaký pravdy, které furt prostě platí a i vlastně díky tady tomu štěstí zase na druhou stranu my máme bod, ale každopádně, když bychom se podělili na celkový statistiky zápasu a na náš předvedený výkon, tak my se nemáme vůbec za co stydět, bohužel dneska to stačilo pouze na bod 1-1. Tak asi nemůžu říct, že to byl zápas blbec, no, prostě pro nás, že máme hodně šancí, no, vytváříme si je, ale prostě neproměňujeme je, oni byli, no, za druhou půli o dvakrát a za půlkou a z toho dali jednoho góla, no, prostě, takže zápas smolný pro nás. No. Jednu z těch šancí si nedal i ty, běžel jsi sám na bránu, měl jsi docela dost času, co se tam stalo špatně? No, byla to moje chyba, prostě hodil jsem si to moc dlouhý, no, prostě, no, měl jsem strach, abych si to zase a nehodil moc krátký, že ten back mě a dobíhal, tak aby mě a nedoběh a hodil jsem si to moc dlouhý, golman to vystih, ale prostě tohle, no, musíme dávat, no, ať já, nebo a Dominik šel sám a Hréba tam šel taky prakticky sám, takže to jsou tři úplně jasný góly a to musíme dávat, tohle se a nedám a neproměňovat, no. Dva zápasy doma, máte jeden bod, je to velká komplikace z pohledu celého podzimu pro vás? Tak určitě, no, ale no, myslím, že když budeme hrát takhle, takže ty body musíme dělat, že ty góly přijdou a šance máme a teď jedem, sice máme těžký los, ale jak víme v té soutěži, jak jsme se přesvědčili z minulých let, tak hrát se dá s každým.